takže i v jiných barvách, akorát jsem to tady ještě nedala. Tak si vyber ten a kolik stojí, to bude špinavé, ale tyhle jsou za 40 celé, tamhle takovýto a tam ty jako s tím povlečený 95. Jo, bo ten povlak stojí 60. Došli tak na nulou. tak co, můžu tady rožnout? Jo. Do rohu, ať tam někde nezavazím. Tady je trochu vidět teda. Jo, za 15 korun kus. Jo, já už to mám pro vás. Nachystaný, jo? To máme. Dohromady 85. Já mám 90 a dneska 50. A druhá, děkuju.